My ne, my jsme devětí, půjdeme takhle, vole. Ale já to mám dobrý, já mám plavky. Ale už? Už je, no. Ale, my jsme nešli do vody, my jsme se jenom podívali. Takže, máme plus. Počkej, čekaj, už je tam. Raz, dva, fanděte. Jo? Já točím, musíte fandit. Pojďte! Hej, počkej, to fakt dáváme! Jo! Jo! Ne, nedáváme. Jo, dáváme!